Vážení studenti, děkujeme, že jste se přihlásili na seminář Mezinárodní školy lidského hlasu, který se bude konat 18. až 28. února 1999 v Hartmanicích u Poličky. Těšíme se na práci s vámi. Potřebujeme, abyste přijeli s vědomím, že jakmile začneme, není cesty zpátky a všichni musíme dojít společně až do konce. Za uplynulých 15 let prošlo Mezinárodní školou lidského hlasu několik tisíc studentů. Těšíme se na vás. Nejdůležitější, co potřebujeme, abyste si přivezli, je důvěra. Čeká nás intenzivní, společná, 10denní cesta. Vaše Ida Kellerová. Takže len na týchto 10 dní sa môžeme niečo zmeniť. A otvoriť sa k niečomu, čo môže byť možné. I promise you, it will give you so much. Ja vám slúbujem, že vám to dá strašne veľa. But it's not me who have to open to that. Ale to nie som ja, kto sa má k tomu otvoriť. To je vaša voľba. To si ty. When you will slowly open your eyes, když pomalu otevřete svoje oči, you will see your child standing on the road in the opposite side of the circle. Naproti vám a stojí na cestě plné aut. Drž si koncentraci. Kamion je 10 metrů od tvojho dítěte a máš 10 sekund dítě zachránit. The truck is 10 meters from your child. And you have 10 seconds to save it. 9. Breathe. Trust your imagination. 8. Awesome. 7. Sedm. 6. 6. 5. 5. 4. 4. 3. 3. 2. 1. Ak vám imaginácia ukázala, že ste dieťa nezachránili, if you didn't save your child, o
Podívejte se na dítě. Look at the child. Vemte ho do náručí. Take it in your arms. A odneste ho domů. Take it home. Život je život. Hele, a můžu se zeptat, a na jakém jsi tady kurzu? Já jsem tady na jednak pěveckým a jednak poznávacím. Když tady poznávám sama sebe v mezních situacích. A proč ti to za to stojí, ta bolest? Teď bys mohla být doma, dívat se na televizi, jíst chřupky a chodit s pejskem na procházku do parku. No právě, jako to, mě to nebaví, no. Vím, že jsem tady mám prostě čas a prostor jako hledat to daleko intenzivněji, než v běžném životě. Tam mě rozptyluje spousta věcí, jako práce, škola. A tady to můžu prostě hledat intenzivně. Myslíš, že se soustředit na to. Myslíš, že se svět změní k lepšímu? Důležitý je hlavně můj přístup, nebo abych já se změnila. To je důležitý pro mě. Čas, sali familia, legra jenca, dromenca. A teď nezpíváme na obrovci. Dromenca, pešenca. The advertisement, the media, everything kills our power. Od té chvíle, co jsme se narodili, tak naše rodiče, učitelé, reklamy, společnost zabíjí naši sílu. And they kill, it kills our power and make us being victims. A dělá to nás oběti. We are the victims of this society. Jsme oběti téhle společnosti. Victims of the system that this world is running. Jsme oběti systému, který ovládá tento svět. So we don't even know who we are. Nevíme ani, kdo jsme. We don't even know how we would react. Nevíme ani, jak bychom reagovali. So more we get know ourselves, and I said in the start it can be very uncomfortable. Takže čím víc poznáváme sami sebe, a jak jsem říkala na začátku, může to být velice nepříjemné. We will find something. Tak něco najdeme. We'll find something. Určitě něco najdeme. Thank you.
Vlastně tu práci jsem zjistila, že matky nadělaly strašného zla a vlastně se to s náma táhne celý život a někteří lidi prostě si ani neuvědomí, že tu lásku k té matce cítí, takže budeme přes všechny ty bloky, přes všechny ty odpuštění prostě, přes smutek, přes zlost, až prostě najdeme tu lásku, která tam opravdu jako je, i když třeba někteří lidi ani už neví, že ji v sobě mají. Když jsme včera byli v tom domě ústavu sociální péče, tak jsem si to uvědomila, jak v normálním životě, jak všichni hrajeme nějaký hry a tam děti a lidi s mentálním postižením, jak jsou otevření.
Bylo to krásné. Šamanko. Já nejsem šamanka, jsem normální žena. Šamanka. Úplně obyčejná žena. Jsi šamanka. Už mi dej pokoj. Jsi šamanka. Jenom proto, že něčemu věřím, jo. Já prostě tomu věřím a hotovo. A jako... Jak jako šamanku jako urážku? A jako, protože se nepočítám za žádnou šamanku. A nevím, proč mě to ve mně něco vyvolává. Prostě něco to ve mně vyvolává. Prostě nechci, abys mi tak říkal. Říkej mě Ido. Nejsem sekta. Jsem tady sama za sebe. A dělám to, co chci. A důvěřuji Edě. A všem lidem. A proč je v nás tak málo lásky? Proč se jí bojíme projevit? V těch takzvaně... Protože no, chce to strašnou odvahu. Odvahu otevřít se a dávat lidem lásku, projevit jí. Sa človek otvorí napríklad počas mojej práce, počas tých psychofyzických cvičení, ktoré robím ja, úplne ináč spieva odpoledne. A vlastne ja ako jeden z lektorov, ktorí sa na týchto jediných kurzoch podielajú, ja sa spolu podielam na tom výsledku, do ktorého tá práca smeruje, a to je úprimne zaspievaná pieseň u Idy. Rozumieš tomu? Takže to všetko so všetkým súvisí. Na tom hlase Ida, keď už hovoríme o spievaní, to by sa mal skôr pýtať Idy, ale ten hlas je indikátor. Bylo to by bylo kdy smutno naposledy? Včera. A prečo?
Nepovím, to jsem už viděl včera. To jsem si chtěl nechat pro sebe. Musíš povedať. Vyndaj to. Bylo mi smutno, že jsem sám. To je všecko. Ale to je největší štěstí být sám. Největší svoboda. Je. A zároveň to dává právo, aby ti z toho bylo smutno, že jo? Že jsi sám ve svém osobním životě? Ano, přesně. Jak dlouho už jsi sám? To se týká mojeho soukromí. Rok jsem sám. Na jakou po poslednou vzťahu. Vlastně, když tatínek umřel, to mě bylo 27 a já jsem se odstěhovala do Anglie a až umřel, tak jsem zjistila, že jediné, co mě zbylo, je vlastně ta hudba a začala jsem se tím živit, jo. A když jste byli malí, tak věděli jste teda, že od malička, krev od malička jsme vyrostali v tom, že my jsme jiní. Ale jací, to nikdo nevěděl, my jsme jiní zkrátka. A když jsem potom poprvé slyšela od jedné mojí tety, že vlastně my jsme cigánská rodina a přišla jsem za Roží mámou a za papou, tak mi ještě nadávali, že co mě ona má co vykládat, že to není pravda. A zapírali to tak dlouho, až do mojich 38 let, když jsem přišla a řekla jsem, tak už řekněte pravdu, protože už to mám dost. Lenko, ukaž ty modřiny, prosím tě. Od čeho je máš? Ty jsi masochistka. Ukaž ty modřiny. Od čeho je máš? Od čeho je máš? Od těch her, co tady znám, co tady děláme. Ukaž ty modřiny. Aspoň jednu. Jo, to je dobrý. Tady mám na loktech taky. Ježišmar. A ty máš. Jestli ty modřiny rozpějou zpěvu. Určitě. Ježo, prosím tě, co se bude dít teďko? Teď budeme učit jinou písničku. Jakou? Písnička se jmenuje Ráčaha peske píras. A můžeš mi prosím tě jenom ukázat začátek, zaspívat, jenom Ráčaha, malinkou. Ráčaha peske má píra, a čanara odrom síka vera. Thank you.
v podstatě není jasné, proč třeba maminka říká, že tatínek nebyl Rom, když vlastně celá rodina mě do očí už dneska prostě řekne, že jo, že byl. Tak, a maminka do dneška to nechce říct, přiznat sama sobě. Nevím, jestli to nechce přiznat, nebo to nevěděla. Papo, řekni něco. Co to bylo? Prostě je to tak, maminka si jde za svojí pravdou a vůbec nechápe to, že třeba pro mě je to strašně důležité. Strašně důležité. Jo? Kdyby jsme byli Francouzi, to jsou, nebudu přece lhát a zapírat, kdo jsem. Jenom proto, že žiju v rasistické zemi. A když jsem hrdá na to, třeba, že tatínek, jaký byl člověk, jaký byl muzikant, to byl pán muzikant, každý se mu klaněl, dalo by se říct. Nemám se za co stydět. No, ať jsi jaký chceš, ale když tě vidí, jsi prostě cigán pro ně. Ty jsi pro ně cigán a neuděláš nic, papu. No. Až můžeš být sebelepší člověk. Oni na to pokazují, že jenom vidí barvu, jinou pleť a už je to hrozný. Třeba já nevím, jaký je rozdíl mezi cigánem a Čechem. A co, že je tmavší a že Čech je bílejší. Nikdo za to nemůže, že jsme se narodili. Čech, já se za to nestydím, že já jsem cigán. Protože bych se měl za to stydět. Takový, jaký jsou, tak takový jsou, ne. Prostě mezi mnou a nějakým skinem nebo Čechem není žádný rozdíl. Že bych se cítil dobře, kdybych měl svoji zem. Kdybych věděl, odkud jsem. Odkud jako ty moji pra, jo, pochází to kořeně. Kdybych věděl, tak rád bych se cítil tam. Líp, o stokrát než tady. Jako nechci vás urazit, že jste tady Češi, ale když jsem, než byl kurz, tak jsem si říkal jsem jde. Možná, aby nebyl tady rasismus, jo. Ale když jsem vás viděl, tak jsem si to už nemyslel. A mám z toho velkou radost, že se k nám chováte pěkně, hezky.
jak se řekne spirit. Duše vaší matky je s náma tady. Joj, mamo. Joj, mamo. Mamínko, už se nikdy nepotkáme. Vzpomínky na tebe mi dávají sílu přežít. Za všechno, co jsi mi dala do vínku, za tvou lásku a péči ti hluboce děkuji. Snad jsem si tě jako svou mámu zasloužil. Čas nás obelhal, uteklo to všechno moc rychle. Údy je už budou rozkvětat sněženky, tak ti přinesu. Maminko, neboj se o nás, s hlubokou láskou tvůj syn Vítek. Nejvíc, co mě chybělo v mém životě, byla mateřská láska, taková ta, že si tě třeba vezme máma na klín a pohladí tě a řekne, mám ti ráda. To jsem teda nezažila nikdy a nikdy jsem to nepocítila. A naštěstí teda jsem to pocítila od tatínka a vlastně tomu jsem byla natolik vděčná, že jsem přestala vlastně díky němu na lásku věřit. Reginko, jak je to u tebe? No, mě to chybí doteď a proto asi tím trpím. Nebo tak
Mně to chybí strašně. No ne, ale proč si nejvíc brečela tenkrát? Kdy? Že ty jsi říkala, moje máma byla pro mě bohyně. No, protože jsem jí strašně věřila, no. Strašně jsem jí věřila. A vlastně to, co mi navykládala, tak jsem tomu začala věřit. A co ti navykládala? No, tak třeba, že bych měla jít do bláznice. A že vlastně nic v životě neznamenám. To ti řekla máma? No. Když vám bude zima, if you are cold, zvednete dvě ruce. You put both hands if you're what? Cold. If you are cold, you put both hands up. Uh-huh. Okay. Když budeme vidět, že potřebujete něco, tak vám budeme dávat otázky. A vy jenom děláte toto nebo ne, až to najdem. Ale v každém případě je to strašně jednoduchý, takže to nekomplikujte. Maximálně může vám být zima. Záchod si najdete. Ido a Regino, vy jste za náma přišli dneska ráno a přepadli jste nás tady. Proč? Vy jste nás probudili, v postelích načapali a chtěli jste nám něco říct. Co bylo tak silného, že jste přišli? No, já za sebe jsem přišla proto, protože jediné, z čeho mám trošičku strach, aby to bylo prostě tomu divákovi jasný. Z toho, co se tam děje, protože vlastně moc o tom nemluvíme, o tom, co se tam děje, takže jenom z těch obrázků, které prostě točíš, aby to bylo jasný, no, o co jde. Tak třeba ten článek, který jsem napsala do Reflexu, který se tam zmínil trošičku o té práci, a psalo se tam o tom, že třeba na ty dva, tři dny zavážeme oči studentům. Zdůvodnila jsem tam to, proč, protože potřebují být v tichu, aby se soustředili na svůj vnitřní hlas, co se v nich děje a tak dále. No a ozvěna na ta jako provokace vlastně tohoto článku byla taková, že třeba přišla za mnou Iva, že spousta jich známí,
říká o tom, že to je sekta, maminka mě řekla, že to je sekta, že to, takové věci nemám psát, že o tom nemám mluvit. No a prostě mě se to teda hluboce dotklo prostě a mě to v podstatě zraňuje, protože já vlastně bojuju proti tomu, aby lidi věřili někomu jinému než sami sobě. Víte, že nikdy jsem vás neměl natočený takhle vedle sebe? Vy dvě sestry. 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 Ségry. Ségry, ségry. No. Odstartuju vás. You will slowly, slowly, ne, odstartuju. Vyzvednu vás. Vyzvednu vás. Slowly you will take your scarf off. Pomaly, velice pomaly si dáte svoji šatku dolů. Enjoy every moment of it. Vychutnej každý moment toho. Then when you take your scarf off, keep your eyes closed. Když si dáš dole šátek, udržíš oči zavřené. And let the light come into your body. A necháš světlo, aby přišlo do tvého těla. Fill your body with the light. Naplň svoje tělo světlem. Potom otevři oči a nech se unést světlem. Nech se unést sílou světla. Otevřeš se celému vesmíru. And you will fully let open yourself to hold the universe and you let the light take you. A světlo necháš se světlem, až uslyšíš to, zastavíš. Pomalu. Drž oči zavřené.
Tomorrow we continue. Stay with it. Stay with it. Zůstaň. Zůstaň s tím. We don't speak, nemluvíme. Sleep with it.